Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska je to konečně zase video s Tomem. Ahoj. A dneska rozbalujeme lednovej brand newsbox, který blunká, takže je typu na plechovky každopádně. Nevadí, doufám, že to bude Umex. Takže otvíráme piliny. Takže tady máme prvně nějakou kuchařku. A to vypadá jako fakt fancy, fakt dobře. Jestli si toho lidská všimne. Je tady Umex. Prosím, Umex. Tak tady máme, zase co tam je, nekoukám. Já už to vím. Mega Umex. Takže Mega Umex s příchutí manga. Litr. Tak to si poměním. Mňam. Mango jsme ještě neměli, viď? To ne, to jsme měli všechno. Jsme měli já jsem jenom měla broské, pak jsme měli ananas, že jo, akorát. Neměli jsme ještě jahody. Ještě něco malýho, jo? Tam byly to jahody nebo maliny? To nevím, co to bylo, kaž chutnáme. Takhle to nevoní, ale... Tenhle ti bude chutnat, není tak sladký, ale dobrý. Je sladký. Kde? Nevím, sladký to je. Ten je moc dobrý. Jo, už to je. Máš tady si mají čepat, že jo? No. Počkej, tak teď. Jo. Jam. Tak, já tady mám Mekembroty od firmy Hacio. Jsou to ty takové plátky, já nevím. Takový ty kolečka ovesný z těch zdravých. Příchutí česneka. S česnekem, no. Tak. Ale tak když klasický plác, chleby, no. Když na to něco plácnu, nějaký pomazánkový maslem, je tak to bude ok. To většinou bývá těžko tady z těch česnekových věcí, ale zrovna nedávno jsem na to měla chuť. Tak zkusíme třeba s nějakou zelení. Já to jim většinou samotný. Jo? No. Tak to ochutnáme rovnou, ne? Tak jako, to by nebyl brand news. Kurně, jak se to leze. Zkus si z druhou stranu. Chodičku. Dvě chodičky. Týden. Jako já v tom ten, počkej, vem si to na půl, ne, já to jako nesím, co je. To je nějaký... Česnek. Jo, je to česnek, já už jsem za rok až tak... Jo? Velice se nám to povedlo. Tak brdý. Čekej. Dělám ještě... Tak. To chutná topinka s česnekem. Mně to chutná takový ty kukuřice pražené, jestli víš, Mexiko, jak to bylo. To nevím. Mně to chutná. Takový králíček, no. To celé králíček. Dobrý, chutná to jak topinka fakt s česnekem, to jedním začupenil. Tam je celá zadrobená. Já si to pak vyjmu, to já. Chtělo by to nějaký ptáčky, aby to se zabali. No a to tady vysávalo. Tak budu znova, no. Položíš mi to na stůl. K mému rohlíku, který je v záběru. Tak jo, jdeme dál. Co to máme? To nechci ochutnat. No. nějaké tutti crackery. Je to s rajčatama a olivou. No, olivu ne. Ale třeba to tam nebude cítit. Takže takovýhle něco jak, vypadá tak tuc. Se natucnem. Natutujem se. Tak jo. Ježíš. Čili troška. Tak ty jsou dobrý. Ale olivy tam teda necítím, teda hlavně rajčata. No takový divnej, jakoby když jsou ty sušený rajčata, tak takový divnej. Jo, teď už jsem tam si trošku cítila, chodná to něco jako trochu pizza, mě to připomíná. No. A to já ráda. Jsou dobrý teda, doporučuju, tutti crackery, jo. Tak. Já vezmu klasicky, co bývá, myslím, že skoro v každém brandu, tak to jsou
Lipton, čajové sáčky s příchutí zeleného čaje a má. A citron. Maka. Green tea. No, zelený čaj s citronem a... No, to jsem právě chtěl. S makaronem. S makaronem, nebo co to je, vypadá co? Takhle, ale... Zelený čaj jsem trefil, no, s citronem a... A jo, s makronkama. No. Tak to si jako hned jako udělám, no jo. Já si říká, jako já jsem makarona, pak vidím tady ty makronky, jo. Takže s makronkama. To já vůbec neznám, takže nevím, co to přesně, tak jsem tam překvapil. Já jsem taky nikdy nejedla, ale hrozně mě to láká vždycky, je takový ty zahraniční youtuber, tak to mají vždycky furt to jíjou všichni a... Já jsem to ještě nepěla, a kde to protápají, nevím. Chceš najít na internetu. Jsem asi nějaká pomalejší, no, tak... Tak mě když tak informujte. Takže Lipton, čajík, ňam. Mám tu, ježiš, tu jsem chtěla ochutnat. Alpro, a je to zmačkané kokosové mléko. Kokosové mléko? No. To jako s příchutí? Já nevím, jestli je to... Nebo jako je to kokosové mléko jako... Jako, já nevím, jestli je to kokosové mléko jako... Já si myslím, že to je kokosové mléko jako mléko. Já nevím, jako... Počkej, veganský, no. Ježiš. Trochu se toho bojím. Já kokos ráda nemám, ale... Tak uvidíme. No co, musím ochutnat, je to brand news. No. Bojím se. No brčkem, tohle si moc nevyčuchám. Nemohla bys to vyčuchat. Uj. Ne, já to nechci ani zkoušet, hele. Ne. Ne, prosím, prosím. Ne. Ne, to byl nějaký huma, bys to. Ne, tak. No, 3, 2, 1. To ale vůbec není sladký totiž, já jsem to já ráda, všechno sladký to vy víte, to je prostě, ale tohle nevím, je prostě to přijde, divná to... mléčná voda. Ne, to přijde prostě, jak kdyby kokos namlčela do vody a nechala ho týden odstát. Já jsem ty krakry. Já nevím, mě to tak přijde, hele, jak kdybys prostě týden nechala ten kokos, no, kokos to. Kam dál, fuj. Do sběrky, jo? No takhle jsem si úplně vkázala chuť. Uj, to byl fakt hrušný, to jsem, omlouvám, že to jako nepochválím, ale ne. Tak to není dobře. Tohle není zrovna. Fakt to není dobře. Zapít by... ještě Jumexem, hele. Dobrý. Tak, já tady vytáhnu. Ježiši. A mi tady zase čeká nějaký dárek, z kterého budou všichni lidi nadšení, protože zase nevím, co to je. Všichni nadšení. A, dobrý, tak ne. Tak křenst prouhaný. Tak nemusím ochutnávat, že ne. Křen strouhaný, ostrý, je dobrý, no prostě se dá dávat párkům, prostě dáte párky, tak párkům křen, nebo nevím, k čemu se ještě používá, můžete když tak říct, k čemu se ještě používá. Takže obyčejný křen. Já to nejím, takže já většinou jako vidím, že to teďka třeba pak dává k nějakým párkům, nebo k takovým těm, ne slaninám, uzenýmu masu a takový, tak nevím, od Fka. No a poslední věc, nebo ne? Jo. Poslední věc je tady vypadá tak nějaká sodovka, nevím, co to je zatím. Sojová omáčka, ano. Což je nějaká special. My sojovku používáme snad asi do všeho. Takže tohle určitě využijeme. My teda marinujeme s tím hodně masa, takže tohle se tady určitě nestratí. No. To je super. Uberem. A je to od firmy Kikkonen. Nevím. Jakože bych spojila... Spojíme Jumex a tohle. No, ne, fuj. Počkej, já si z toho, já si to spojím, dej to sem ten hnač. No to jo, určitě. A tady ještě přehled všech produktů, který tam jsou. Tady mají to, co jsme chtěli prý spojit. Ne, ne. Fuj, ne, nemíchat. Ne, ne. Ale chtěla jsem ochutnat od toho Alpra to mandlový, to mě docela lákalo, ale teď už nevím. No. Takže tohle je teda celý brand news za leden. Jsou tady super věci, kromě teda toho mlíka, to nás vážně neoslovilo, to jako, to prostě každému nechutná. Kdo je tady na ty veganské věci, tak asi jo, ale jako já, která mám ráda všechno přeslazený, jo, samý cukry, takže tohle určitě není nic pro mě.
Ale jinak tady ty krekembroty, křen, to nebudu jíst já, ale doma se to určitě využije. Sušenky, všecko, čajík, super. Sojovka. Důležitá. Tak jo, já doufám, že se nám video líbilo a já se těším zase u dalšího, to taky. U dalšího Brand News, ve kterém to musím zase byl se mnou, protože mě to minule nebavilo bez nich. No ale i když jsme měli dobrý ohlasy o tom, tak jsem jakože přemýšlel, že bych tě v tom ještě jakože nechal. Žádný takový, mě to baví prostě s ním, Brand News patří prostě ke mně a tomu vy. Takže mějte se krásně a zase u dalšího videa, ahoj. Čau.